Volební kampaň. Ostravští zelení útočí na voliče ekologickým hiphopem. Čistý vzduch a čistou vodu. Pijeme vodu, vodu, vodu. Průmysl nám nesmí škodit. Zdravé děti chceme rodit. Dobrou práci, zdravé jídlo. Nekažme si dobré bydlo. Pojďme šetřit energii. Opaly až sami hní. Zvířátka jsou kamarádi. Nečuráme tam na vzadí. Rostliny dávají kyslík. Máže každý, který myslí. Všichni chceme zdravé děti bez rozdílu barvy pleti. Taková pohádka z mechu a kapradí. Dobrou noc.